Vyhledávaný mistr cechu malířského, celá Praha ví, že jsem malíř, který zná slohy, má rád svůj klid. Zval Pepičku ke Kaskovi. Já tam nepůjdu, maminko. Tatínek nám tam jistě udělá nějakou ostudu. Ale jeden neodbitný nápadník, proč ten pán tancuje v galoších, naruší pohodlí jeho rodinného života. Vyklívám, slečno. Co to toho tatínka napadlo, že šel na ten tajnej výlet? Ztratili se bratr Kondelík a bratr Vejvara. Otec Kondelík a ženich Vejvara. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.